No jasně. Izolovačky. Víš, co budeš mluvit vůbec? Ne. To je na tom to báječný, ne? No nevím, ale jakože dneska jsme, budeme ve fitku. Ve fitu? Vol 2. Už to jede, Peters? Paráda. Ty vole, on to vždycky máčkne, ani nám ale to neřekne, začátek, vole. Ten začátek, prosím tě, tam radši nedá, fejka. To vole, přesně. Cože? Až teď jsem to pouštěl. Teď. Čekám, co z vás vypadne. My nevíme, vole. My chceme dneska natočit něco ve fitu. Dneska vás máme na lekci TRX. Máme tady pověšený už za sebou. Jo. Já si koukal, ty vole. Já jsem na tom životě nebyl. Cakes down with no hands with a fat sack of that hydro. Got me so lit when I wrote this. Got a moonwalking like Michael. In the zone, deep pockets, bar store, not hand rocks. Got a stiff arm, bro, garden high, stepping over goal line. Where you know I drive a hard bar. Takže chceme dneska do fíťa něco, ale furt řešíme co. A bavili jsme se před chvílí, jestli jsou fakt nějaký problémový partie lidí, na který lidi vyloženě kašlou, ale jsou potřebný pro veškerý základní cviky, jak v tom fitku, takže nemůžu říct pro konkrétní sport, to je prostě pro všechny. Pro všechny. No a dostali jsme se vlastně k mezilopatkovým svalům a svalům, který na ně vlastně navazujou, a jak to ty lidi používají. A my dneska nevíme, jestli fakt se o tom bavit a zkusit to nějak rozvíct, v čem je to důležitý, v čem je to potřebný, anebo pojedeme prostě nějaký bicáky. Ne, já jsem určitě pro, protože spousta lidí tohle necvičí a jedou vlastně jenom velký solový partie a tyhle ty v uvozovkách malý, pro ně nedůležitý, i když jsou nesmírně důležitý pro všechny sporty, jak jsi ji zmiňoval. Prostě to je důležitý a to bychom vám dneska chtěli ukázat. Nějakým způsobem možná to ukážeme. Hele, jako víme, o čem to je, víme, o čem mluvíme, na druhou stranu nejsme nějaký doktoři, fyzioterapeuti, ale spíš... Ale ty jsi doktor, ne? No, já jsem doktor, no. Doktor Zor. Doktor Strange, ale spíš vám ukázat, při jakých cvicích je potřeba, abyste to zapojili, stáhli ty záda, ve svým podstatě se vyprsili. Drželi lopatky dole, drželi lopatky u sebe. A to všechno se týká těch mezilopatkových svalů a veškerých těch svalů, co na to navazujou. Potom jasně široký zádovej a tady ty věci. OK, nebo trapez. Lidi místo toho, aby dali lopatky dolů, tak když něco berou, tak zvednou toho trapezy. Potom se vám vlastně koušou, jak se říká, kousne se mi krk a nemůžu se otočit. No tak se otáčejí celý, že jo. To je, ale to... To je ale právě díky tomu, že vy to neumíte používat a zapojujete úplně jiný solový partie. Takže my dneska se o tom budeme asi bavit trošku, zkusíme ukázat spíš názorně cviky, u kterých je to hodně znát, když se to vypne, anebo když se to zapne. Ale zase na druhou stranu, já jsem přemýšlel třeba u benče, všichni automaticky dají lopatky k sobě, dají je dolů, aby izolovali prsa. No ale proč to neděláte u všeho ostatního? Ono i mrtvý tah, dřepy. I cviky s vlastní váhou prostě potřebujete mít. Blbý schyby. Přesně tak, ty záda, kor, zpevněný. Ale to můžeme ukázat jak na schybu potom, tak na vlastně horní kladce. Je to stejný, co udělat s tím, abyste zapojili čistě tady ty zádový svaly. Spousta lidí si myslí, že to je nepotřebný, tyhle ty cviky, ale naopak, když se dostanete na nějakou úroveň a chcete se posouvat konzistentně dál, aby to rostlo, tak prostě je to zapotřebí zařadit. Jo, protože když třeba fakt jedu mrtvý tahy a budu se snažit mít záda prohnutý, dám lopatky dozadu, všichni víme, že musíme dát lopatky dozadu a narvat to na sebe. A když to neudělám, tak mi vyjedou ramena dopředu, automaticky se předkloním, no a pak vypadáte všichni jak kakací pejsci. Přesně, a přitom je to v uvozovkách jednoduchý se do této pozice dostat a teoreticky by vlastně ty záda neměly být kulatý, neměli, že jo? Takže ukážeme si, jak říkám, tu mrtvolu, tam opravdu je to důležitý. Hele, já vím, že takovejhlech nějakých tréninků je plný internet. Vím to. A na druhou stranu, my jsme se o tom bavili před chvílí opravdu a i crossfiták, i když dělá spoustu věcí nějak, tak zjistil nedávno, že to docela potřebuje. No určitě. Jo, protože jejich chyby jsou ne na krásu, ale oni jedou, aby vydrželi. Tím pádem je to nějakým způsobem dozvojovaný. No ale, když, ale vychází to ale všechno ze stejné síly tady na to, aby to fungovalo. Přesně tak. A je dobrý, jak jsi to zmínil, protože já jsem to taky jako neřešil, nebo asi si tím projde každý, kdo jako to nějak neřeší a cvičí si prostě třeba ty svalové partie nebo crossfitové tréninky a pak třeba už jak jsme mluvili i při těch ramenou střed těla a pak už to člověk podle mě trošku pociťuje a řekne si: "A
tady bych měl zařadit třeba tenhle doplňkový cvik na mezilopatkový svaly třeba. Já jsem třeba tuhle měl, byl tady za mnou Tomáš Kolářů, trénovali jsme vlastně tu kládu a on si ji přemístil nahoru, tak místo, aby stáhnul lopatky a dal je dolů, tak byl u toho ohnutej dopředu, tím pádem jakoby nemohl se víc zaklonit a přepadával. No a najednou řík, tak jsem mu řekl, stáhni lopatky k sobě, dej to dozadu za klonce, hele, a on najednou udělal tohleto a opřel si to o ty záda. Hele, a ono to najednou fungovalo víc, takže i na tu kládu se to dá použít. Přesně tak, striktní presy, výrazy nad hlavu, všechno prostě. Přesně tak, ale opravdu na to myslet, začít to používat, začít to trénovat, vím, že to nikoho nebaví. Takováhle nějaká sláma, vomáčka, to je prostě ty začátky nebo ty techniky v těch fitkách, tyhle, my chceme bomby. Hele, ale lidi, neblázněte, ono ty bomby sice pojede, ale furt dobře. A mohli bychom i říct třeba, kdy to zařazuje ještě, kdy to zařazuju já, ať už třeba lehce třeba před tréninkem aktivovat svaly, a nebo naopak po tréninku si dá třeba jednu sérii. Já to většinou využívám i někdy před, málo, více po tréninku, že třeba jedu nějaké bomby a po tréninku ještě prostě dojedu. Zvláštní, že já když jedu ramena, tak to jedu vždycky před. Před tréninkem. Jo, že lidi ohřívají rotátory nějakým způsobem, ale já je už to zařazuju jako cvik. Takže furt normálně pyramidu nahoru, pak se dostanu nějakou váhu, pak mám pracovní serky. S tím, že opravdu se snažím ty lopatky cpát dozadu a když nalezpeš lopatky u rotátoru dozadu a k sobě, tak najednou zjistíš, že vlastně úplně vypneš ty a ramena začnou fungovat jinak. Takže ten rotátor, místo abych byl hrbatej nebo začal zvedat u toho, je to všechno jinak. Takže... A tvůj oblíbený cvik na tohle? Na tohle cvičení? Ono toho je, to není jeden. Je toho víc a říkám, nechci tady dneska ukázat všechno, spíš chci ukázat... To je zalové. To ne, tak to říkám taky ne. Ale zase, aby to člověk aktivoval, tak úžasná věc na to, abyste si uvědomili, co máte dělat, tak je na zemi lehnout, opřít se o břicho, lehce se prohnout, hele, lopatky dáš k sobě a vlastně zaplaveš si. Můžeme pak ukázat. Tohle je ten cvik, vem si malý hitman dneska. Počkejte, až ho uvidíte, tady Jirka pěstuje Frankensteina v gymu. On opravdu tyhle, protože on přišel s tím, že je strašně ohnutý, měl protrakci ramen, vlastně jako blázen, a to je hrozně vidět, jak je prostě celý to. Hele, a tímhle tím, jak jsme začali cvičit vlastně mezi lopatkový svaly a svaly, co k tomu patří, začal strečovat prsa, člověk je narovnaný. No a dneska už jsme to cvičili se čtyřkama. Můžu potvrdit, jako velká změna na něm. Brutální, jo, celkově, ale a nesype. Jsme se hlavně rozpovídali, Jirko, já jsem se tě zapomněl zeptat, jak se vůbec máš. Rychle. Já taky, já jsem na týden napřed, vole. Ty vole, ráno vstanu je pondělí, najednou kouknu a on je duben, ty vole. Takže jakoby je to takový teď hodně, hodně v presu. A teď jsem si vzpomněl, ty vole. Čemu mě taky, jako. Já mám ještě spousta práce. Takže jdeme na to? Yes, ještě jsem chtěl něco říct. Já ještě nevím, jak to vůbec uděláme. Ale zapomněl jsem na to. Jo. Ale to nevadí, já si vzpomenu. Tak jo, tak jdem na to. Jo, víš, co jsem chtěl říct? Ne. Že jsem začal cvičit konečně teď. Ne, fakt lidi, to na týden vlastně... Víš, máš po závodech, vole. Jak jsi dopadl vůbec, co jsi neříkal? Byl jsem v polovině, já jsem vlastně psal jakoby no, i to, víš, já, to video, že jsem skončil v polovince. Bez nějakého extra tréninku si myslím, že super výkon. Ukaž bicák. Jirka dneska přijde, ty máš pracky, ty. Ukaž bicák, podívej. Na to, že cvičím. No jasně. Ha, bla, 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 vole. Hele, já mám výhodu, že jsem rozlítaný a furt jakoby něco dělám, ale teď jsem si fakt řekl, musíš stopnout, udělej si každý den hodinku na sebe a od pondělí do pátka chci fakt makat, víkendy nechávat rodině, volníčku, relaxaci, znáte to. Vy jste teď měli vidět, jak se směje tam, Peťan kameraman, jak děbí, vole, jak blázen, vole. A zítra zase, ty vole, jdeš trénovat, ty vole, kámo, nestíhám, ty vole, nestíhám. Příští měsíc, příští měsíc takže květen. Pohodě, nevadí. Ale je pravda, že jako hodněkrát často jako začínám, ale ani mi to nějak nevadí, prostě tý práce je prostě hodně a nejsem v roli sportovce, tak. To je na tobě vidět, no. Nejsem v roli sportovce, ale nesportovce. Tak jdeme na to, ne? Uvidíme. Vidíš to? První událost. Motivačka. Když se Jirka rozběhává na páse. To si ubere, to je, nemáš moc. To je... Ani to nevystředí. Moment. Nahoru. Nahoru. Ne, počkej, uber ne, počkej. Ještě? Hele, sleduj. Jo, tak tohle umím. Takhle chodím, mu se říkala policejní chůze. Vidíš to? To je kardio, přijde. Takhle jste chodili na vycházky, ne? Jasný. Tak,
a i přesto nachodili 20 kiláků denně. Ty. Můžeš mi říct, proč tady jsme? Ale to se tak dělá, já taky nevím, proč tady jsme, ale někde jsem to viděl. Jak ty máš rychlost? Ne, chtěl jsem prostě jen kusit na fázi, jo. To nedám. Jsem taky vyzkoušel, viď. Ubej si, hele. No ale hele. A hlavně jako z toho má radost, prostě to je bomba úplně. To je to divný. Tak, bavili jsme se o mezilopatkových těch. A už to začíná. Podívej se, jak se stojím. Máš si mobil? Ne, proč? Aha. Kdo máš mobil, vole? Já nemám. Takže nebudu chodit, tak sešlapanej rage v první řadě. Hele, a ještě si mě tak napadlo, jak jsme se o tom bavili. Když se vyprsím, stáhnu lopatky tak, jak mám, tak se ti hlavně roztáhnou plíce a ono se i líp dejchá. Přesně tak. To je další věc, o čem jsme vlastně ani nemluvili. Když se teda budeme o tomhle bavit. Vendo, stačí? Má to mnoha benefitů. Stačí? Asi jo, ne. 2 minutky, fertik. To už pak pálíme, ne? Po 2 minutách. Já už jsem ty vole, hele. Když to nic nepíše, ale u mě to je minimálně 70 kalorii pryč, vole. No, teď. Ale no, to nahoře. Tak. No to furt ještě jede. Počkej, vás to vyplnete. Tak, máš plánek kudy kam? Máme apku, víš, mobilní takovou. Takže to tam zadáš. Zadáš a vidíš, jestli tam je obsazený stroj, jestli tam je volno, kolik je tam váha. Záda. A ono ti to ukáže stroj, který jsou na záda. Jo, takže záda, bum, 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 chladka volná. Jdeme. Řešíme mezilopatkový svaly. Ježišmarja. Druhou půlku půjdeme bez trika, aby to bylo vidět prostě. Ne, nic. Tak. Hele, abych vás to učil, spousta z vás, já nechci nikomu nic učit, ale nechci učit. Inspiruj. Hele. Motivuj. Rozjíždíte všichni tím, že vyhodíte ramena nahoru a protože si myslíte, že když se jedou rakejtle, tak o tom jsou ty zádový svaly. A uděláte tohle. Musím vás. Kladky jako takový jsou hlavně o technice, ne o těch strašných vahách. Přesně tak. Takže první já co udělám, když mám vylezlý ruce nahoru, tak je stáhnu dolů lopatky. Vypnu ramena a když je to, tak se nadechnu. Stáhnu lopatky co víc k sobě a vydechnu. Ale ty ramena se nehejbou, tím pádem já mám lopatky pořád stažený dole. A to je přesně ono. A tohle to není jenom u kladky horní, to je i u schybu. Schyb vám ukáže Václav. Takže... Tak jo, tak to rozjedem. Máme serku na jednu rovnou? Jo. Takže jak říkám, stáhnu, vlezu si k tomu, stáhnu to dolů, malinko zakloním a už s těma lopatkama nehybu. Všichni začnou dělat tohle. Ne, stáhnu je dolů a udělám serku. Stáhnu je dolů a udělám serku. Já mám ty ramena nehybu. Když se to člověk učí, není problém v tom, když jdu vlastně do té horní fáze, abych to vypnul, znova stáhnul, zajel dolů nahoru a znova. Mě jde o to, abyste zjistili, co ty lopatky mají dělat. Tohle je dobrá varianta, to vypnutí nahoru. Aby si lidi uvědomili, co mají ve své podstatě přesně, dělat, aby to fungovalo. Tak. Když už se dostanete do jiného levelu, tak to udělám takhle a jedu jenom čistě to, co potřebuju. A vypnutý ramena jsou tím, že vlastně lopatky jsou stažený dolů. To je důležitý, to je u toho podstata. Přesně tak. Ale zase... Takže zase čím víc cihliček, tak větší. Ale jako zase kůl. Přesně, přijdeš, chceš je drachytlé, no tak to pak dělej, jak chceš, no. To je, chceš ubrat? Já zkusím. Jsem přece začal cvičit, já vím, no. Zítra říkal, že začne cvičit, ještě dneska nezačal. Jo, zase, musíš je stáhnout dolů, stáhně je dolů, tak, a teďko zaber. A nech je dole, výdech je nahoru, no to je jedno. A výdechuj nahoru, tak. Ty to udělej na kokota. Ty vole, to neumím. Zaber! Pojď bombu! A teď povol. Povol ramena. Tak. Teď tohle to museli co vidět. Jste viděli, to dělá opravdu 80% lidí ve fitkách. A tím pádem ty záda ani tolik necítíte. Ale jakmile stáhnete lopatky dolů a necháte je dole, tak začnou pracovat svaly, který mají. Vidíte ten rozdíl? Fakt i doporučuji třeba, že jo. Malou váhu a naučit se cítit, co ty záda mají dělat. Takže jenom stažením lopatek, vypnu ramena a začnu jet to, co mám. Je to alchymie, ale říkám, podle mě i podle něj je to důležitý. No řekni sám. Hele, je to cítit i, nebo třeba já cítím i většina cviků fakt s lehkou váhou. A je to i o tom, jak dokážete ty svaly procítit, což je prostě numero uno.
tom, jestli se chcete posunout někam dál. Já jsem dal dvě opáčka a úplně se to cítil. Co máš. Jo? To je do toho ono, samozřejmě křídla, že jo? Protože to zabírá. Celý jo, takže vlastně i u té techniky, když to jdete za hlavu, já teda to moc nejezdím, protože mě z toho strašně bolí ramena. Ono to hodně právě, že ničí, jakoby ty ramení, ten pletenec, to není dobrý, ale udělám to úplně stejně. Že nejsem na kokota, ale stáhnu je dolů. Možná, že to je ještě lehčí varianta trošku, protože nemusíte pracovat s těma zárama a s tím lehkým mírným záklonem, víš? Hele, není to lehčí v tom, že tady to bolí jinak. Jo, ale furt mám ty ramena, vidíš ty lopatky, co dělají? Že opravdu jedou jakoby ty záda? Samozřejmě, kdybych si dal triko, tak tam vidíte, jak to hraje, jo? Ty svalíky, ale tohle to zase není nějaký... Až u schybu. Tohle není nějaký porno zase, takže... Hele, a já když jsem vlastně začínal cvičit, tak jsem nemohl třeba udělat 2-3 přítahy, si pamatuju na záda, ne? Tak jsem, a tady jsem dal třeba 70 kilo, nebo v tu dobu jsem vážil 60. Tady jsem to dával jak nic, no. A pak jsem stejně vyšel na hrazdu a nic. No, to je přesně ono. A říkám, ty vole, co to nevíš, je? Co se sebou vůbec. V ten moment. Vůbec. Já mám ještě inspirativní serku teda. Inspirativní serku dá. Stáhně dolů. A nech je dole. A nech je dole. A tlač to furt dolů. A prostě já říkám lidem, stáhněte je k zadku a nechte je tam. A ono, jak to tím držíš, tak to izoluješ a pak ti jedou krásně svaly, který mají. Jo, tady vidíte, jak on to rozfázoval, což je prostě super. Jo, není to problém. Hele, když už jsme u té kladky, zůstaneme u ní a zkusíme spodní kladku. Takže hele, stejný princip, spodní kladka, takže zase jenom ramena jezdí dopředu dozadu a spousta lidí, když za ní zabere, tak to použije místo, aby použila ty mezilopatkový svaly, tak použije trapez a zvedne ramena. U tohohle se ramena taky nezvedají. Já říkám, kladky, znova, kladky jsou o technice, ne o váze. A tam nějak moc vendo. Jo, já vím, že spousta lidí bude veslovat a podobně. Já neříkám, že to je špatně. Ale zase, proč vesluju? Já na té spodní kladce cvičím určitou partii a ne půlku těla. To si myslím já, ale říkám, je to jenom můj názor. OK. Takže povolím lopatky, dám je dolů. A když jdu s sobě, tak pohyb nevychází od rukou, ale vychází od ramen, od těch lopatek. Hele. A výdech. Spousta lidí udělá tohle. Ale to je divný. To už ztrácí jakoby ten svět. Všechno, ten to nemá efekt. Vůbec význam. To znamená, dám ramena dolů a povolím je. A pohyb vychází od lopatek. Hele. A výdech. A ramena se ani nehnou. Je to furt stejný. Žádný stres. Nepotřebuje slovat. K čemu? Jo, proto zase, už jsem to řekl, kladka je o technice, ne o brutální váze. Já to občas jedu tak, že si tam ještě třeba... Tybe, kolik jsi tam dal? No něco víc, ale... Jo, dobrý. Že si třeba tenhle pohyb udělám, ale zpátky ho udělám těma zádama, jako... Abych ho nepřitáhl no, ale tím pohybem, co uděláš ty, tak místo, aby si cvičil tohle, tak už ti berou tohle. No jasně, tak jedeš spode, že jedeš víc svalů. Teď přesně tak, jo. Ale, no. Pokud to chceš izolovat, tak samozřejmě tohle. Tak si dej good morningy, vole, nebo něco, jako by víš, že... Vidíte sami, a teď to funguje. Povolí je k sobě a dopředu vydechni. To je ono. Teď nám tady chlapec přikivuje, což je super. Děkujem. Ne, je to fakt strašně znát. Máš hrozný pracky, vole. To jsem začal v pondělí cvičit. Asi dobrá voda. Jo, vidět. Takže... Důležitý je pracovat i na tom tempu, protože není důležitý udělat 10 rychlých opakování, ale v procítění s hlavou a myslet prostě na ty základy, na ty lopatky a procítění toho svalu při tom A tady výkonu. Právě, že tady v těch cvicích, nebo když se to učíte, zpomalte. Uberte váhu, zpomalte a naučte se vnímat svoje tělo v tom, co to má dělat. To je celá alchymie, vlastně cvičení. Tak. A není to o crossfitu, o strongmanech, o všem. Je to od nuly pro všechen sport. Tím, že budete co nejlíp zatažený, tak prostě dokážete i v těch jiných disciplínách nebo sportech podat prostě lepší výkon. Co dál, Vendo? Dál, ještě bychom mohli tyhle ty... Schyby, vole, si tělu, schyby.
To si chtěl ty ukázat, no. Jo, to ukážu. No, protože třeba mám urvaný ty bicáky, jak se úplně vají, jo. Hlavně je dobrý, že to pumpuje i ruce, ne? Prostě jedeš záda. Ne, prosím vás, jedete záda, ale měli byste cítit záda. No to je jasný. Ne, je jasný. Ruce. No, jasný. Když začnete cítit, přestaň. Když začnete cítit víc ruce, tak ta technika není dobře. Není to dobře. Tak hop. Hele. Ukaž se, nám to nevadí, budeš v televizi. No a teď jak to krásně rve jenom těma rukama, vidíš to? Měl by jít lehce dopředu. Ano, prohnout se v zádech a stáhnout ty lopatky dozadu. To je přesně ono. Ale zase, my tady nejsme o to, aby jsme vás nutili nebo něco. My vám jenom ukazujeme ten hrozný rozdíl. Ale je to tam dobře, je tam dobře vidět na tom triku, víš, jako. No, je dobrý. Jo. No super, děkujem, taková práce. Super. Tak teď to zkusíme trošku jinak, jo? Hele, stáhne lopatky, prohni se, stáhni lopatky, tak, ukáž. Vidíte hrozný rozdíl v tom, jak on vlastně izoluje ty záda. Stáhne lopatky dolů a nepoužívá dominantně ruce, aby mu to drželi ramena, ale používá ty zádový svaly. Takže tak nějak, no. Slíkat ho nebude, protože přece, jo. Přesně, machám dva dny, super, víš. Takže i u těch schybů, hele, tady je ta výborná mašina. Pokud to neumíte, tak klidě opíďo, vlezte si na ní. Nevidím v tom žádný problém. Ono vás jakoby doprovází, je to vlastně skip s vlastní váhou, ale lehce vám... Pomáhá s tím, abyste nezničili tu techniku. Ale když to vemu kolem a kolem lidi, je to na vás. Přesně tak. A zase varianta úchop. To už je pak jedno. Podstata je furt stejná. Jakmile se něčeho chytnu, jedno, jestli se zvedám nebo si přitahu něco, tak pro něco udělám, tak stáhnu ramena dolů a lopatky. A pohyb vychází odtaď, aby ti vyšly záda, ne ty ruce. Výborná varianta, co jsem měl včera, tak byly skyby na kruhách, protože tam ti to zase ukáže, jak máš pevný střed těla a přesně tyhle lopatky, když to neuděláš správně, tak se tam úplně rozoupeš. Děkujem. A krásně to tam můžeš prostě procítit a podržet. A další výborná věc na ty skyby. Přidávat zátěž. Pokud je to v dobrý technice, přidávat zátěž a zase vás to posune někam jinam. Základní cvik prostě na záda, spolu s mrtvolou. Ty vole. A ten rozvoj těch svalů, to prostě jinak nejde. No. Vlastně celý, hele, mrtvola je super na spodní záda, ale díky tomu, co teď víme, tak vlastně já musím držet ty lopatky dozadu, takže uši, vršky, no a hlavně nohy. Takže jdeme na mrtvolu. Ty jsi podsmrdnal triko. Tohle je pod a tady mám někde od kávy. Tady to vidět, vole. Tady. Jo, veď. Ale pokud byste chtěli celkově podpořit Jirkovo a naší tvorbu, jsou tam pořád volné kusy. Ještě furt? Takže vy to nekupujete? Loglift. Tak, dětská mrtvola. Mimo jiné. Na tom nejde nic udělat špatně. Hele. Já nechci lidi učit mrtvý tahy, jenom mě jde o tu důležitost těch lopatek. Ty mezilopatkový svaly, co mají udělat, že stáhneš ty ramena. Protože logicky, ne, klasika, sednu si do toho, prohnu se v zádech a naseru lopatky dozadu. A dám je dozadu. Bylo to dobrý? Ty vole. Bylo to dobrý? Super. No a teď to udělám, ale povolím ramena. Povolím mi ty lopatky. Sednu do toho a všichni to uděláte stejně. Pak uděláte tohle, zaberete, povolíte lopatky dopředu, zvedněte prdel, vohlete se. A ježišmarja, jak to můžete takhle do prdele zvedat? Víš, jak z toho bolí za? Hele, já když cvičím mrtvý tahy, mě z toho bolej nohy, břicho tím, jak vlastně ho roztahuju. A občas se stane, jak táhnu ty lopatky. Takže cítím mezi lopatkový svaly trapézy, OK. Ale ty vole, to je hrozný. Ale to je celkově častá chyba, že i třeba udrží lidi lopatky zafixovaní ramena, ale první, co jim odjede zadek nahoru, a že už to pak jako, že je to pak jenom přes záda. Jo, ale tím, aby mi se neprohly záda dole, aby se mi neohly, tak tím já musím držet lopatky. Protože jak tohle to povolím, tak se tohle ohne. Jo, jde to trošku jinak, ale důležitý je, neohne záda a nepovolej mi ramena. Na to, aby mi nevěly ramena dolů, tak prostě fungují ty lopatky. Děláš to krásně. Děkuju, trenére. Děkuju. Jo, jakoby... Cítím hlavně hamstringy. Hamstringy a prděl, no. Jo, ono zase 70% mrtvýho tahu se opravdu rve nohama. Ať chcete nebo nechcete. Jenom ten vršek, ten dotah je spodníma, dělají to zpřímovače. Jasňačka, takže klidně to rozfázujte. Ale i když budete dělat dotahy, tak furt musím udělat tohle.
a pak to zvednout. Z toho plyne i jedna jednoduchá věc, jak pro tvůj sport, tak pro můj sport. Čím máte víc silné nohy, tak prostě jste na tom líp a dostanete i větší váhy nad hlavu a celkově budujete sílu. Tak síla celého těla hlavně začíná v nohách, jo, ať chcete nebo nechcete. I při výrazech nad hlavu. Ty vole. Čím máš silnější nohy, samozřejmě nějaká rychlost je zapotřebí, dynamika, ale furt ta striktní síla je důležitá. Přesně tak. A ještě mi tak napadlo, výborný mrtvý tah i pro vás. Musím říct, že jsem to taky začal používat, je vlastně snatchovej. Ty vole, snatchovej jde. A tady u toho opravdu je hrozně poznat to, jak používá mezilopatkový svaly. A ten je výborný právě na přemístění a tohle všecko. Ale hlavně už ten úchop na široko. Vlastně tam už zafixovat ty lopatky, tak tam už je cítíš ty startovní pozici. To je přesně ono. A nehoňte se za váhou, protože jakmile rozjedete třeba i s 50 kilama, tak vás to může dokázat rozhodit, jo. Takže furt technika. Tak umí to líp, si myslím. Ty vole, kámo. Přines Jakovskou, a ti tam... Jaký to bylo? Jedničku, ty vole, jedničku s hvězdičkou. Jo, a teď to udělám na čuráka. Tak to je přesně ono. U tohohle snatchového, aby byl technicky udělaný dobře, tak já opravdu musím stáhnout ty lopatky k sobě. Když to udělám na čuráka, tak zaberu, ohnu se a jak se ohnu, tak mi se mi zvedne zadek. Hmm. Hele. To je vidět, no. Viděl jsi to, co se stane? No ale to není ono. Já to opravdu musím udělat pořádně. Čuje, ty máš kozy. A ty taky ne, nemáš malý na to, jaký jsi jak zbytek. To tam pojď. Jak hele, to tam vypnul? Používaj to, uměj to, protože oni mají ty techniky jedem, spirecký. No jasně, my jedem pak trošku i maličko jako předsazený dopředu. Já vím, ale jo. To je kvůli přemístění. Přesně, no. Ale když se jdou deadlifty snatchový, opravdu to pošlete na paty a stáhněte lopatky. Vidíš to? Neohne se, narve lopatky a ty se táhnou dozadu. Hlavně my crossfitáci prostě používáme hugry, byť pokaží. Automaticky. Vemeš osu, hugry. A my strongmeni, kajne hugry, my to udržíme v prackách. Oni jedou takhle a my jedeme takhle. A jsem zažil i takhle. Takhle taky, víš? Jo, takže to je mrtvej tah. Zase, když dám lopatky dozadu, tak se mi neohnou záda, nepředkloním se a neohnou se hlavně spodky. To je přesně ono. Stáhnu je dozadu a najednou jdu nahoru. Je to lehčí, berou to nohy. Úžasná věc. A nejde to udělat špatně? Je to nejde udělat jinak. To nejde udělat špatně vlastně. Ty? No a když jsme už mrtvo, tak hned jeho brácha, mrtvolý brácha je? Přítah předklonu a dřep. Stáhnu lopatky, hodím je dolů a tím vlastně se zafixuju. Když půjdu dolů a pak půjdu nahoru, mám stažené lopatky, tak se nepředkloním. Jakmile by povolili mezilopatkový svaly, tak se mi takhle ohnou záda. Jak se ohnou záda, tak se zásadně předkloním. Já nevím, jak to mám dát blbě. Jaký to bylo? Já už říct, že dobrý, ne? Ještě jednou? Tyba, ty máš ty lejtka dynamity. A teď to zkusím udělat, jako, že, jak to dělá spousta lidí. Ty vole! Jo, že strašně to pak vemou spodní záda. Jenom díky tomu, že povolím lopatky, ohnu se a jak se ohnou ve svým podstatě vrchní záda, tak se ti ohnou spodní a předkloní se. Ale spousta lidí jede ty low bar dřepy, jaký na to máš názor? Když jsou tady a jede... Hele, lidi, kteří dělají powerlifting, ať dělají, co umějí a musí. Ale kolik vás je? Powerlifter se na to koukat nebude, na tohle video. Ale co se týče základu, tak základní to není. Hmm. Na taky to, spíš volil klasický. Na to, abych něco zpevňoval a podobně, neblbněte s low barem. Ten low bar vás nutí se předklonit. A hlavně ale to pak... fakt náročný na záda, pokud nejste zpevněný, tak ty záda takže tam... Takže jakoby nedoporučuji začátečníkům. Jo, ono, oni to dělají z určitého důvodu, on pak, když spojí z nohy se zádama, veme víc, vytáhne víc. No a když takovýmhle stylem dáte 300, tak pak vemete low bar, vole, je tam 4 kg člověk vyšitý. To je skoro good morning, viď? No právě, že ono opravdu, oni, ale všimni si, že oni nepovolejí z vrchní záda. Ne. Furt je takhle. On jde dolů a udělá tohle. Jo?
ale furt je stažený. Ale lidi opravdu povolí záda nahoře, jak je povolí, tak se ohne, předkloní se a pak zase je to prostě sere pes, vole. Pojď. OK. Jsem to dal na něj jako rád, koukám. Jo, viď. Jo, a furt je stažený. Pořád je tady stažený, nehejbe se a nikam se nepředklání. 70% jeho dřepu prostě vemou záda. Kdyby se povolil, předkloní se a strašně zatíží partii spodních zad a je to ten hrozný průser. Co jakoby, já Vendo nevím, co víc k tomu říct. Já taky ne. Ta důležitost těch lopatek, mezilopatkových svalů a všeho, to stažení, vyprsení se. Musíš tam být furt zpevněný. Musíš, prostě musíš. Ať chceš nebo nechceš. Mrtvola, dřep, kladky. Dřep je mrtvoli brácha. Sério, to je dobrý. No je? To je jedna rodina, vole. Přesně tak. No protože ten princip je furt stejný. Jenom čínka jinde, vole. Co tam máme dál? Mohli bychom dát... Bicáky. Ne, ty ne. Bicáky dám potom já sám. Co bys chtěl, ramena? Ukázal? Jam, ale hlavně bychom si tam nechali a hlavně vám ukázali cvik na ty mezilopatkový svaly, kde stačí fakt pouze třeba 2 kilovky a ukážeme vám, jak správně vlastně tam zapnout střed těla, záda. Nějaký cvik, jo? A aby to fungovalo tak, jak to fungovat má. No, OK. Hele, odej si to. Prej, já necvičím, ne? Přišel, žíla jako kráva. A říkám, co jsi dělal? No, tohle začíná, jako. A ho tady chytnete, vole, s 20kama, vole, jak jde bicáky. Vendo, nechal jsi tu kotouč, tady nějakou činečku. Kaš, já jsem tady o to uklidu. A víš co, z čeho mám ty žíly? To je jak nejím, ne? Jak to tam pak pošlu jednou denně? Jak to nakrmím? Většinou všichni víme, ne, že jak lidi ráno stanou a mají brutální žíly, tak kdo ví, co v sobě mají za chemku. Ne, to nebudem se na to pouštět. Tak, Vendo. My jedem čistě, protože i čistě to jde. My jedem čistě a vypadáme už skoro stejně, bo. To ne, teda. Ty jsi dvakrát já, a já jsem půlka ty. Aktivace mezilopatkových svalů, nebo to, jak si uvědomit, co mají dělat ty lopatky. Jeden cvik, dvě varianty. Ale jejich je miliarda. My jsme zvolili takový, který jsme zvolili. Jedna varianta je bez lavičky, druhá je, že opravdu izoluješ tělo a snažíš se. Ukaž nám to na té lavice, prosím. Neber si činky. Já neber si, si činky. Že nebudou ono stačit. Totiž u toho nepotřebujete zátěž, oni stačí ruce. Jak Jirka říkal vlastně, tohle je lepší a vhodnější pro ty začátečníky, jo. Protože nemusíte kontrolovat tělo, vlastně jste přesně tady tak. Jste v této pozici opře, a tady už se soustředíte na ty záda. Co udělá první? Stáhne lopatky k sobě, ale hlavně dolů. Nejde o to je dát k sobě, jde o to je dát dolů. Ale jak je dáte dolů, tak oni se stáhnou sami. Vidíte to sami. No a teď se bude snažit zvednout ruce, co to jde, aniž by ale tohle to použil. On to nepůjde moc. A dolů vyjde. Tohle se nehejbe. Dej to dopředu. Dopředu, ne do stran. Normálně, takhle. Tak. A? Přesně ono. Jaký máš pocity? Ale to bolí docela, viď? Je to super, já to znám a i doporučuju to klientům. A fakt stačí třeba půl kilovky kotoučky. Kilovky úplně stačí. Hele, tady u toho opravdu hodně přemýšlejte, co se týče vah. Protože jakmile vemete něco těžšího, tak první, co se stane, tak vám takhle povolej záda. A nezvednete ty ramena tak, jak máte. Jo, jakmile já stáhnu lopatky dolů, tak vlastně nefungují mi ty svaly kolem, aby se mi to zvedlo. Takže vlastně trapez. A hlavně druhý den chodíte takhle a cítíte to. A chodíte normálně konečně. No jasně. Jo, no, jste otevřený světu. Bejt vyprsenej je dobře. Jo, jenže vole, lidi jsou jak sešlapaný rejči. No to je špatně, no. A jo, a teď sejmte. Ahoj Vendo, jak se máš? Čekus Vilos. Vypadáš stejně jako kot, jak já, vole. Ty jdeš docela benče, ne? Jo, takže opravdu jakoby bejt rovně, bejt zdravě. A hlavně ona se ti i dobře narovná pánev, nebolí z toho spodní přesně záda. Ne. Takže a zase pro další cviky, jo, když to teď vemu k tomu třeba crossfitu nebo spírání, taky přemístujete nahoře. Musíte být otevřený prostě. Bum nahoru, když jste takhle. Tak je to bum dolů. Tak je to bum do hlavy a... Jo, takže teď ukážu to, co ukázal Venda, a já to ukážu bez lavičky. Takže vyšpulím prdku, prohnu se v zádech a stáhnu lopatky dolů. Jo, já to neudělám takhle hodně, ale mě jde o to stáhnout je dolů. No a se nadechneš a výdej dolů.
ale nehnou se mi. Tady je vidět, že Jirka, jak už to má prostě zajetý a je krásně zpevněný, tak to dokáže vlastně udržet. A kdybych je povolil, tak to udělá tohle. A to je přesně to blbě. Já je musím stáhnout, hele. Víš to, a že to nepustí? Víc to nejde? Vole. Oh, bez kotoučů, bez nějakých malých činek. Normálně cítím, co to dělá. Nebolí mě z toho ramena, cítím ty mezilopatkový svaly, jak to tam je napálený a stažený. A já cítím taky krásně, fakt. Mně stačí dát pár opakování. Hele, je to prostě... Jsou to svaly, na který lidi prděj, ale bez nich se to dělá technicky blbě. Nejde to. To znamená, že tady vidíte sami, že je fajn cvičit celé tělo a nezapomínat na to, co máte. Ale když to cvičíte, tak to prostě vás cvičte aspoň dobře. Jakou frekvenci bys lidem doporučil? Jestli třeba jednou týdně? Hele, bohatě jednou týdně, ty svaly jsou maličký. Navíc bereme to, že mluvím začátečníkům. Takže oni se hrozně rychle unaví, nedělejte tam 10 sérií po nesmyslném počtu opakování. Ale neblázněte, to je jako s rotátorem ramene. On je maličkej, hrozně rychle ho unavíš. A jakmile už to, on je unavený, tak to začnou brát ostatní svaly. A to je právě to, co nechceme. Takže takhle. Hele, to samý ramena. Budu dělat tlaky na ramena, dám opatky dolů k sobě a jenom tlačím ramenama. Nic víc, je to furt stejný. Ne, že tohle. No, to je jedno. To je nejhorší, ty vole. Jo, ale dělaj to lidi, takže neblázněte. Myslím si, že pro dnešek by mohlo stačit. Já si myslím, že super. Sedneme, zhodnotíme, pobavíme. Jo. A valíme. Dar. Jako najít kufr s prachama, to bych hodně přemýšlel teda. No řekni sám, ty vole. Já jsem nějaký dobromil. Já vím, že jo. Ty bys to vrátil. Ty otevřeš kufr, je tam 10 míčů. Vrátil bys to? No ono, je to 10%, takže milion by ti zůstal. Tady bych hodně přemýšlel, ale kdyby tam bylo kilo. A jak to vrátil? Přesně, já taky. A pak ty vole, jsem kok. Hele, ty vole, jakoby, ono v dnešní době, všude jsou kamery, všude mají lidi mobily. To je přesně, no. Je, ty vole, stojí to za to? Co asi ani ne. A zase tak s kilem už, to už by tě nikdo neviděl ani, viď? S 10 milionama. By mě nikdo neviděl, víš, Desítka je málo, viď, koupíš, ty vole, barák, kočár a... A odstěhuju se do No asi. To asi to přeskočíme. Střih, jsme tady zpátky lidi. Doufám, že to pro vás prostě bude nějakým způsobem zajímavý, protože je to třeba zmiňovat a rozšiřovat vlastně do toho podvědomí lidí. Nic takového vlastně asi nikdo asi neudělal ani, nebo možná jo, neviděli jsme. A... Můžeme se stát terčemi hejtrů, jakože meleme hovna, ale na druhou stranu asi dobře víme o tom, děláme ty sporty nějakou dobu, že to k něčemu je. Je to k něčemu zapotřebí. Dobrý a je to hlavně hodně vidět. Nemej si tričko nebo obepne tě, ale když seš vohnutej, vole, jak se šlapaný rejč, tak jako nevím, hlavně, no. Můžeš mu pratky, jaký chceš, ale zasmějem se, vole. Udělali jsme pár cviků, dali jsme 2-3. Já je cítím, jako. A já cítím, no, fakt jako od té poloviny až nahoru. Krásně cítíte prostě a teď z toho můžete mít radost, že jste to prostě odjeli tak, jak to má být. Když byste do tohohle se dali, držím palce, protože jako beru to jako za hodně důležitý, zkuste oslovit nějakého trenéra, poradí který vám to poradí, ukáže. Myslím si, že ty trenéři by to hlavně měli dělat, neříkám, že to nedělají, ale furt všeobecně jsou to svaly, které se nejvíc zanedbávají. Ty nejmenší partie, protože jsou nejmí vidět, i když na druhou stranu. Tak každý den. To je hodně vidět. Cíš bicák, tricáček si dám, trošku bicáka, prsa. Kozy. Páteční, další trénink záda, páteční, nohy a jedu znova dokola. Takže páteční pumpička, klasika. Party cviky, ty bicák a kozy, ne? Tak to musí být, jo. To jsou ty záchody. Tamhle? Ne, je to takový, hele, neposledujte malý partie svalů, protože oni držejí ty velký, ať chcete nebo nechcete. Bez nich to prostě nejde a jsou důležitý. Jedině spolu jako můžete dosáhnout maximální síly, že jo? A nebo nám napište, co by bylo takhle důležitý. Hele, my nechceme vás učit benče, mrtvoly, vyloženě tady ty věci, protože toho je plný internet. Zase 10 trenérů, 10 názorů. Ale zkuste vymyslet něco, co by bylo pro vás jakoby hodně zajímavý, důležitý, my na to zkoukneme, zhodnotíme, řekneme, hele, tyhle ty jsou fajn, to se nepoužívá, protože cviků o crossfitu, ty máš vlastně svoje, strongmanských cviků jsme natočili miliardu už. Tam taky možná něco třeba časem rozšíříme nebo zopáčneme. Ale stejně zjišťujeme, že to ty lidi stejně nedělají dobře, jak by měli, dělají to furt podle sebe, své hlavě
Ale takovýhle věci, jako by ty zbytečný svaly, není problém. Spíš je důležitý si to jako uvědomit. Třeba každý si to jednou uvědomí v tého jako cestě nebo v tom, co dělá, a pak si řekne, tyhle, no, proč jsem na to nepřišel dřív? Přesně tak, přesně tak. Bych byl úplně dneska někde jinde, že jo, třeba. Takže se tak nějak uvidí. No. Jo? S tím to končí? Já bych ještě pokecal, ale chce. To nějak, to se zase dostaneme, kam nechceme, ty vole. To je jako na začátku, víš, ty vole. Na začátku, na konci. Lajkujte, pište, sdílejte, jak se to ještě říká. A kdy tu máme ten díl? 10. veď, až chystáme jednu bombu. Neříkej, ale bomby. To bude doslova bomba. Takže 10. vlastně budeme točit, takže teoreticky 11. by to hned mělo vyjít ven mezi lidi. Takže příští týden nebude nic? Příští týden bude. Co bude to příští týden? To se, se domluvíme, to ještě nevíme. Ale 10. už mám něco domluveného, takže... Ty dveře, mi serou. Já je hodím do kontejneru tady. To doufám. Takže 10. fakt budeme točit bombu, 11. to vyjde a moc se na to těšíme. Přesně tak, zase nějaké jako zpestření trošku. I s tím sportem to nějakým stylem gangsta. Souvisí. Gangsta style. Gangsta. Na to si můžete těšit. No těšte se furt, vole. Pokud se vám to fakt líbí, pište do komentů. Už tam dlouho nebylo, chtěl bych být Jirkovo táta. A takovýhle nějaký... Já bych byl dobrý. Jirka můj táta, vole. Nechtěl. Jo, sorry, vlastně já jsem to řekl. Ne, nechtěl. Takže jo, za nás asi vše. Užívejte, makejte hlavou. Vyzkoušejte to. Nedělejte kraviny. Chceš pozdravit svou lásku? Miluju tě, lásko. Celým svým srdcem. No je tamhle. Tak, tak jo, mějte se krásně a zdárek. Čau, čau. A teď dostane seke zmazec. Není důvod. A teď pusinka ještě bude. Jo, ještě pusinka musí vejít. Tak pojď. Než mi utrneš hlavu. Říkal lásko. To je krásný. Běž. Milujte se. Že už to tam není, že žijte ne? Se.